16 gólů v základní části a 3 v playoff. Dvougólové večery. Košťálek tam teď tvrdě atakoval soupeře a vrhá se po něm Graborenko. Tohle byla obrovská pecka, kterou tam inkasoval Lukáš Derner. Od obránce Košťálka jsem zvědav na opakovaný závěr. Graborenko vystartoval hladově, pomstí soupeře. Košťálka zase hájil mohutnější polášek, aby z toho nevznikla nějaká spartňanská mletina. Tohle byl hodně tvrdý zákrok. Tohle byl útok do oblasti hlavy, tady to Košťálek přehnal, Derner šel svým těžištěm hodně dolů.